Dobré ráno, dobré poledne, dobrý večer, dobrou noc. Je jedno, kdy nás posloucháte, mé jméno je Martin a já vás vítám u další epizody podcastu Gay Guys. Mým dnešním drahým hostem je Kuba. Ahoj. Ahoj. A my už jsme se s Kubou v jedné epizodě viděli, to konkrétně v Kinky Guys, kdy jsme rozebírali Berlín a Folsom a různé další věci. A dneska to budeme mít epizodu, která bude méně kinky, bude taková víc jako co se týče společenských témat. A budeme se spolu bavit vlastně o tvém životě. Budeme se bavit o coming outu, budeme se bavit o cvičení, o vzhledu, o tom, jak to máš, co se týče vzhledu, o tom, že seš rád, vždycky se ti teda přezdívalo jako attention whore, tak to attention není, whore. No, jo, jo. Tak to není úplně, že jo, tak až tak třeba, nechci říct, že by to bylo hanlivý, ale to už je takový odvážný výraz. Pak se pobavíme taky možná i o nějakých ozdobách na těle. Okay. Pak se pobavíme o Mr. Bear, protože jsi vlastně můj předchůdce, Mr. Bear 2023, a to jenom tak spíš okrajově. A jako bonus tady mám přichystáno, že se pobavíme o tom, jak jsi se seznámil s tvým partnerem Honzou. Ajaj. Protože vážení a milí posluchači, vy co posloucháte i jeden z mých dalších podcastů, který točím z Markétu, který se jmenuje Vrtichosti, tak tam byl Honza, protože to vyhrál v tombole na narozeninách podcastu Gay Guys. A tam nám vyprávěl vlastně jeho variantu vašeho seznámení. Takže ty, co poslouchají oba dva podcasty, tak budou mít možnost to porovnat. No. Jak to proběhlo? Já mám to štěstí, že jsem tu epizodu viděl, ale já jsem to zapomněl. tak to je super. Takže to nás čeká v závěru vlastně jakožto bonus pro ty, co podcast předplácejí, ať už Gay Guys nebo Kinky Guys, tak si dostanou k tomu dílu k celému, včetně toho bonusu. Ještě než začneme, tak já mám své klasické krátké promo okénko, takže vážení a milí, spolupráce s Gay Megastore stále běží, takže Gay Guys 10 je slevový kód, který zadáte v košíku, když si budete dělat objednávku, a potom bych vás rád samozřejmě pozval, tak jak už to tady dělám pravidelně, na Intimity Festival, který organizuju s Markétou z podcastu Šimrání, a ten bude 22. a 23. listopadu v Kubex Centru v Praze, takže www.intimityfestival.cz. Tam zjistíte všechny informace, o čem to je, co všechno tam můžete zažít. Já už vám to říkat nebudu, koukněte na ten web, protože těch informací je tam kopice, abych určitě něco vynechal nebo zapomněl. Chystáš se na Intimity Festival a rozmysli si, co odpovíš. No jako mě tam zatím ještě nikdo nepozval, takže jako nevím. Teď jsem pozval tady všechny. Stačí si koupit lístek, můžeš přijít. Aha. Dobře, no. To byla taková nepřímá žádost o nějaký volňásek. já radši chodím jako VIP. Můžeš si koupit VIP lístek, na to jsme připraveni. Aha, aha. Dobře. Výborně. Já to zvážím. Ale jenom zvážím. Výborně. Takže budeme se tam na vás těšit s Markétou. Určitě máte možnost se tam dozvědět plno informací, rozšířit své obzory. Zkrátka koukněte na ten web. Tak, promo okénko máme za sebou, to jsme zvládli. A teď už jdeme na tebe, Kubo. Mám vždycky takový ty všeteční otázky na úvod. Takže kolik je ti let? Je mi 35. Výborně, to se vlastně od minule nezměnilo. Jo, ještě ne. Jak jsme natáčeli epizodu Kinky Guys, ale nepřeji, všichni neslyšeli, tak to projdeme jakoby znovu. Odkud pocházíš, kde žiješ? Já jsem původem z Brna. Uh-huh. Z Brna a žil jsem tam 30 let a už nějaký ten pátek jsem v Praze, no. A co tě vedlo se přestěhovat do Prahy? Láska a blbost. Láska a blbost? To zní skvěle teda. Jo. Ne, tak to už jsi se stěhoval za Honzou? Ne. To byla ještě jiná láska. To byla ještě jiná láska. Dobře, tak tomu se dostaneme. No radši ne, tohle bych přeskočila ještě rovnou k Honzovi, radši. No ale tak Honza na tom ve finále vydělal, protože kdyby si se nestěhoval za tou jinou láskou, tak jste se třeba nepotkali, že jo? Jasně, že na tom vydělal, jako podívej se, s kým chodí. Já zapomněl. Tady o sebevědomí dneska nebudu nouze, vážení a milí. Výborně. Takže již 5 let v Praze teda. Ano. Co je tvoje práce? Stačí obor, nemusíš úplně konkrétně. Dobře, takže dělám interní finance v jednom korporátu zahraničním. Takže ty jsi taková ta kancelářská korporátní krysička. Jo, právě jdu z kanceláře, tak jako oblečenej. Takhle slušně. Minule měl významně odvážnější triko, dneska je za slušňáka. Což nám pasuje i k tématu dnešního podcastu, ten je slušnej. Takže je to úplně v pořádku. Jak se identifikuješ? Identifikuju se jako cis
gay muž. Mm-hmm, výborně. Ano, krásný, říkám krásný. Správně. Cis muž je vlastně jo. Z pohledu genderu a gay to už je vlastně nějaké jako otázka sexuality. Znamení jsem štír. Znamení si štír, ano. Ty jsou prý vášnivý. Jo, jo. Výborně. Tak nebudeme z toho dělat ezoterický podcast, ale štír to máme osobní zkušenost velkou. Moje bývalá žena byl štír taky. A teď se dostaneme vlastně k jednomu, už rovnou přejdeme takhle z těch hlavních témat toho dnešního dílu, protože já jsem tak jako rozhodl natočit takovou, nechci říct minisérii, ale zkrátka několik dílů právě skutečných příběhů, jako by těch coming outů, který byly něčím a teď nechci říct jako zajímavý nebo výjimečný, nebo zkrátka jaký byly, právě proto, aby třeba lidi, kteří to ještě jako řešejí, nebo k tomu ještě nedospěli, nebo mají pocit, že se jich to týká, tak získali třeba i nějakou jako inspiraci, jak to může jako vypadat a podobně. A ty si říkal, že tvůj coming out byl velmi zajímavý a velmi veselý, mm-hmm. Takže se tady tomu můžeme v klidu pověnovat. Takže já ti dám volnou rukou, jak vlastně probíhal tvůj coming out. A možná ještě než se dostaneme k tomu, jak probíhal tvůj coming out, tak já bych šel ještě o krok dřív. A to vlastně, jak jsi se s tím, jakoby, jak jsi to zjistil sám na sobě, že se ti líbí chlapci, nebo že se považuješ být gejem. A kdy to přišlo, jak to vlastně probíhalo. A předpokládám, že nejdřív jsi se s tím nějak jako popasoval sám a pak teprve vlastně jsi to dával mm-hmm. na ven. Tak možná nejdřív, jak jsi to vlastně zjistil a jak jsi k tomu došel. Hele, tak jako v té adolescenci já jsem nad tím vlastně ani moc jako nepřemýšlel. Mm-hmm. Jako fakt ne, já jsem byl pořád jako busy, protože to byla práce, to byla škola, mm-hmm. to bylo pořád jako za ničím, jsem se honil, pak jsem taky jako trochu sklouzl k tomu bodybuildingu, mm-hmm. takže to mi taky hodně vyplňovalo čas, takže to byly prostě tréninky, práce, škola a jel jsem takový kolo to, že fakt jako do nějakých, dejme tomu 22, jsem vůbec tohle to neřešil. Mhm. Takže do těch 22 si vůbec jako neřešil, jestli jako, jako ne, nějaký vztahy, jako ne, holky, kluci, ne, neřešil, sex, něco takového nic. Neřešil, až potom jako na vejšce jsem se seznámil se svojí tehdejší přítelkyní uh-huh. a úžasná holka. Dodnes uh-huh. jsme v kontaktu, dokonce jako, už je jako součástí mojí rodiny. Ne jako plně, ale dejme tomu, že se Grej šla za svědkyni a naopak. Uh-huh. Takže takhle tam jako do té mojej rodiny patří. No a chodili jsme spolu, jdeme tomu rok a půl až dva mm-hmm. a nějak tak v tom průběhu nám to přestávalo jako fungovat mm-hmm. v tom sexu. Jo. Já jsem cítil, že prostě chyba je na mojí straně, že ztrácím ten zájem. Začal jsem se jako víc jako točit pro něčem, co bylo pro mě víc jako atraktivní nebo vzrušující a to byly právě ti chlapy. Aha, aha. Jak jsi to jako vysvětloval v ten moment, nebo jak to vlastně, nezaskočilo tě to vlastně, nebo to? Hele, to bylo tak strašně pozvolný, že ono to jako narůstalo to napětí, až potom jako, až potom teda došlo na věc, doslova, kdy jako jsme byli v té posteli a já jsem prostě měl jako performovat a samozřejmě očekávání bylo na high, jo, aha. jako úplně vyšponovaný a já už jsem prostě to nevěděl, že říkám, hele, já ti musím říct, já jsem na chlapy. Ježíši Kriste, prostě jako vážně. Já jsem takhle, fakt jako na chlapy, ano. Takhle jsi to tam jako střel. Takže slečna koukala a do tohle se dozvěděla. Čekala úplně něco jiného. No, hele, ono to bylo zvláštní. Nebo zvláštní. Hele, první vlna bylo to, že já jsem jí měl hrozně rád a ona mě. Mm-hmm. A my jsme už byli jako v takovém tom docela intimním vztahu, kdy jako mm-hmm. fakt na tom druhém záleží a vlastně jak nám ten sex začal vadnout, tak ona hledala chybu v sobě. Mhm. A to jí strašně jako trápilo. Mm-hmm. Takže v té chvíli to z ní jako spadlo, že to není jako voní, ale že chyba je někde jinde a že prostě je to něco, s čím já nepohnu. Mm-hmm. Ani ona. Mm-hmm. A ty jsi tady s tím byl jistý, aniž by si předtím měl nějakou zkušenost s mužema? Jako, to jako... Samozřejmě zkusil jsem porno. Jasně, no, tak takže to, tam... na to si se podíval. Tak to je taková zkušenost jako virtuální. No, takže tam je ale tam jako... si teda zjistil, jako, že jo, tohle mi jako se líbí, to ano, mě zajímá. Ano, přesně tak. Takže tam to ze mě vypadlo a vlastně ta moje tehdejší přítelkyně byl první člověk úplně, kterýmu jsem se vyautoval. Mm-hmm. A bylo to takový jako úplně... No a potom uběhl nějaký čas, dejme tomu týden, a jí se to jako rozleželo a tehdy měla takový to jako zborcení těch iluzí. Mm-hmm. Že si hledala třeba, že si kreslila nějaký život společný, nějakou budoucnost a že to teďka jako nebude. Mm-hmm. Takže pro ní bylo jako těžký se znova jako zorientovat v tom, kam vlastně směřuje. Mm-hmm. No, takže to bylo na tom to asi nejsmutnější. Hrozně mě to jako zasáhlo. Byl jsem jako strašně z toho jako v čudu, protože jsem se cítil jako ten viník. Jasně. Ale nakonec si to sedlo a máme spolu jako úplně úžasný vztah. Je to jako osoba, na který mi jako hodně záleží.
Ale tím vlastně teda tady tím tvým prohlášením ještě v tento inkriminovaný moment to vlastně jako skončilo. Nebo to už nemělo, že jo, pokračování předpokládnes, tak no. Pak šlo. Jak to proběhlo? Jak podělíš se to vezme? S náma? No rozhodně. Já bych teda jako nejvíc nastínil, jak to jako fungovalo jako u nás doma. Já jsem tehdy byl ještě v Brně a pracoval jsem s našima v naší jako rodinné firmě. Naši mají několik jako hospod. Jedno občerstvení u cyklostezky, já jsem to občerstvení jako vedl. Už jako dejme tomu od 18. Takže já jsem jako úplně do toho nechtěl jako zahrnovat zatím rodiče, protože jsem měl strach, jako, že jako bude problém jako v práci a že tam bude jako třecí plochy. Ale jsem takový jako nesvůj. A druhá věc bylo, že naši jsou strašně všeteční. Mm-hmm. Jak to myslíš, strašně všeteční? No, prostě máma potřebuje všechno vidět. Jo, ok. Jo, jako je fakt jako zvědavá, a jako dohledává si a jako sonduje. Propojuje informace, ano, přes, skládá tak, obrazy, ano. Nástěnka doma v ložnici, takhle to tam propojuje, ty fotky, výstřižky z novin. Jo, jo, vždycky a pokládá ty všeteční otázky, jako a proč to, a proč neuděláš to, a proč radši nejdeš tam? Okay. Jo, a s kým jdeš a kam jdeš a kdy se vrátíš a proč radši neuděláš tohle? A to mě jako strašně štvalo, protože já jsem to měl na denní bázi, protože s tím pracuješ. No, takže jsem se rozhodl, že jednak to nebudeme říkat hned, že jsme jako od sebe. Mm-hmm. Dokonce jsme nechali naše nejbližší přátelé v tom, aby se pořád jako mysleli, že spolu jako chodíme, protože my jsme jako chtěli ukázat, že už nějakou dobu jsme od sebe a že mezi sebou fungujeme. Yeah. Takže si nemusí vybírat strany nebo prostě říkat si, kdo je na vině. Okay. Ale prostě, aby tady ty vztahy nebyly narušený. Takže my jsme jako s tím počkali a zároveň jsme toho využili, protože to byl ten náš jako čas, kdy jsme si mohli zkusit každý po vlastní rovině ty svoje první jako experimenty. OK. Takže ty experimenty s chlapcema a ona s nějakým jiným chlapcem než s sebou. Tak. OK, dobrý. Takže jako tohle období jsem si užíval, dejme tomu, tohle období trvalo tak 4 roky. A to jste jako třeba spolu s tou tvojí partnerkou jako konzultovali, nebo jste si vyprávěli jako zážitky, nebo... Jo, byli jsme jako k sobě otevřený. Netrvalo to teda celý 4 roky, ale trvalo to 4 roky, dejme tomu, než jsem se jako přiznal rodičům. Mm-hmm. Jo, my jsme to postupně oznamovali našim kamarádům jednomu po druhém, včetně jako mojí sestry, která taky do té skupiny jako patří. No, takže jako jsme... Jste rozoznamovali to, že teda jste jako od sebe... A zároveň jako můj coming out. Výborně. Jo, takže tak to jako postupovalo, nebo nejdřív jsme oznamovali, že jsme jako pod sebe a potom teda jako, že já jsem gay, ono to jako nebylo úplně jedno s druhým, ale bylo taky jako postupný. Uh-huh. No. A... Jak na to reagovalo to okolí, ty kamarádi? Byli s tím jako v pohodě, nebo byli překvapeni, nebo... Nebo dokonce dostalo se ti i nějakých jako negativních reakcí? Ale jo, asi dva kamarádi měli jako blbý narážky, ale nebylo to jako nic zásadního. Já měl jako dost to štěstí, jako že lidi mě vnímali jako člověka, ne na základě jako mojí sexuality. Uh-huh. Jo, dokonce jako čtvrť, kde já jsem vyrůstal, tak to by se dalo popsat jak vesnice obklopená městem. Dobře. Jo, takže jako ráno si prdneš. Výborně. A ve 12 hodin už to ví celá čtvrť. Ano, že to tak proběhlo. Jako přesně tak, jako já jsem jako dorazil domů ráno třeba opilej a nad ránem a teďka jako jsem šel jenom vybrat poštu v 10 ráno a tam prostě jako sousedová o 2 baráky. Tak co, už jsi vyspal? To je super. Jo, takže jako tím, že ještě můj táta je starousedlík a žije vlastně z několika těch generací, který v té čtvrti bydlí a zůstal tam, tak jsem tam jako hodně veřejná jako osoba. Hodně jako známá, takže jako tam ty lidi mě znali už jako odmala a nějak tak mě znali jako člověka. Takže pro ně se zase tím mojím coming outem nic moc jako neměnilo. Mm-hmm. No. Jsi furt ten samý Kuba. Přesně tak, přesně tak. No a to mi právě pomohlo i trochu jako před našima. Mm-hmm. No, takže jako já jsem teda jako nechtěl říkat jako našim o tady tom po celý ty 4 roky, abych si užil takovýto volno. Jo. Že nikdo se mě neptá, kam jako jdu, proč. Já jsem zvládl i tu mámu odfiltrovat způsobem, já ti nechci říkat, kam jdu a s kým. To je moje věc. Vážně, jak na to reagovala? To si jako sebral tady ty, když to tak řeknu, že jsi měl koule na to takhle vlastně maminku jako odpálkovat. No, víš co, my jsme jako všichni v rodině takový hrozně jako svérázní, jo? Mm-hmm. Takže prostě Itálie, všichni jako prostě wow, gestikulujou, já jsem to jako jeden a není má, že... Takže skáká na chod. Jo, prostě jako jsme hluční, no a tak jako
musíš být trošku jako mít koule a ramena na to, aby ses tam jako prosadil, jinak ti prostě ti rektoříci zadupou. No, nebo k tobě nemají respekt. Ok, takže jsi to vyjednal. Jdu kam jdu a přejdi do toho, drc, a to letěl talíř. No to úplně ne, ale představ si, že s nima jako ještě bydlíš. Aha. Jo, že s nima ještě bydlíš. Dokud tě živím, budeš říkat, kam chodíš. No, no to úplně ne, ale třeba jako já jsem byl, jdeme tomu na testech. Že jo, a teďka jako... Jakých testech? No, na pohlavní choroby, prostě ano. Preventivně. A teďka jako máma si mě zeptala, ty, a proč jsi byl na testech jako na ty pohlavní choroby? Já říkám, mami, jak víš, že jsem byl na testech na pohlavní choroby? No já jsem takhle jako viděla papír, myslíš ten papír, který jsem měl ve třetím šuplíku po 4 šanonama? Aha, jo. To je hustý, ty jo. Jo, takže... Mm-hmm. Takže asi takhle, tak nakonec táta pochopil, že mi to není jako příjemný, takže třeba mámu trošku jako srovnal, že proč se pořád ptáš, když ti to bude chtít, tak ti to řekne. Mm-hmm. No, takže jako já jsem si zkoušel ty moje první sexuální experimenty, zkoušel jsem si vlastně, co ten gay svět může nabídnout. Mm-hmm. Včetně fetišů, včetně jako sexuálních praktik, zažil jsem tam první své vztahy. Mm-hmm. Jo, vydařený, nevydařený. No, to už nechme jako... Na jindej. Dobře, no. Budeme jako točit další díly, jo? Nebo... Já se umím pozvat, že? No jistě, už na festival VIP Lupen a rád by další díl, no nevím. Říkaj, že bys tam nechtěl. Jako každá událost je lepší, když jsem tam já. Tak samozřejmě, to musíme tam být oba, ale. No. No, takže vrátíme se k příběhu. Takže 4 roky jsem se takhle jako užíval a bylo to úplně absolutně skvělý. Uh-huh. Bylo to úplně absolutně skvělý. Samozřejmě, že mezi tím jsem se třeba jako už přiznal svojí babičce, která taky bydlí jako s našima, jako v generačním domku. Protože babička samozřejmě měla ty stejný šeteční jako otázky. No tak po někom maminka být musí. No, to je tatínková maminka. Aha, výborně. Takže... Jako tam to bylo, a kam jdeš a toto, a říkám, babi, já se ti musím jako přiznat, já chodím jako s klukem, je to doktor, a ona, aha, a tak to je dobrý mít doktora v rodině. Jo, výborně. Nedáš si rohlík? Takže to vůbec neřešila. Ne, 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 vůbec to jako neřešila, jako byla ráda. No, takže jako, tak to jako šlo, takže já jsem měl tady jako plně přítelé, došli tam jako takový ty, protože ten můj tehdejší přítel bydlel v Německu, uh-huh. Takže tam jsem poprvé jako přičuchl jako k tomu koženému fetiši. Vlastně moje první rande s chlapem uh-huh. bylo na Gay Pride v Berlíně. Výborně. Jo, jo. To rovnou jako rovnýma nohama. Jo, to úplně. Do komunity. Ne nohama, to prostě šipka z útesu. Uh-huh. Jo, takže to bylo jako fajn, já jsem nevěděl, co od toho čekat, ale jako myslím si, že jsem se s tím jako popasoval docela dobře. Na konci toho průvodu už jsme jako jeli na alegorickém voze. Výborně. Jo, jo, já jsem byl v tom čele, že jo, a teď si říkám, ty brdě, to bude průser, tady budou zabírat ty televize z té České republiky. A mě tam uvidíte naši s mojím štěstím, jak tam prostě jsem v tom koženém, víš, těch jako po pruhách a já... Výborně. A stalo se tak? Ne, bylo to ještě horší. Jak to? No, počkej si. Dobře, já jsem úplně v napětí. Jo, takže takhle se to jako všichni jako dozvídali, už to věděli vlastně i kamarádi mojich rodičů. Jo, a viděla to jako celá čtvrť, ale všichni se mu drželi basu, hlavně ať se to prostě nedozví naši. Jo, protože věděli, že to je prostě na mě, abych já to řekl, všem jsem jako v naší čtvrti za to hrozně vděčný. Všichni se mnou drželi basu. Mm-hmm. Nikdo to neprovalil. Ne, nikdo to neprovalil. Nebo se to aspoň nevyplavalo, že to provalil. Ne, ne, ne. Já jsem se tehdy jako mezi tím ještě odstihoval do svýho jako bytu, mm-hmm. že jsem jako se odstihoval od našich a začal jsem jako žít sám, mm-hmm. což bylo ještě jako lepší. Čili mm-hmm. jsem si mohl zvát chlapce. Výborně. Ano, už jsem si mohl jako odjíždět podle toho, jak jako chci, takže jako soukromí konečně. Hodně mě to bavilo, bylo to fajn. Mm-hmm. No. A teďka jako přišlo na to, že už jako poslední lidi, kterým bych to jako měl jako oznámit, tak byli ty rodiče. Mm-hmm. Takže já jsem si to jako nachystal na jedno pondělí. Dobře. Já pozval jsem si tu jako mámu, že jako ať přijde ke mně jako domů, že jako jí potřebuji jako něco říct, že si potřebuji promluvit. A ona už, a co mi jako chceš říct? Aha, to jsem zvědavá. To jsem jako zvědavá. No, takže jako došlo na to pondělí a máti samozřejmě přišla v těch svých jako mini šatičkách, jo, na těch podpatkách vysokých. Výborně, takže po někom být musíš. No, že jo, ona je jako taková jako fakt ta platinová blondýna, mm-hmm. jo, s těma velkýma zasama, mrkacíma, mm-hmm. jako fakt šmrncovní ženská.
a tak si jako tak sedla na ten můj gauč, zapala si tu cigaretu, víš, v tom mém nekuřáckém bytě, jak Sharon Stone, víš, v tom základním instinktu. Ano. Tak co mi chceš říct? Výborně. A ona říká, já říkám, no víš, mami, jako, já ti musím jako něco říct. Já jsem prostě... Vůbec nekouříš mikrofon, jak říká Markéta. No dobře, tak já se povysnažím. Děkuju. Aby ti posluchači slyšeli. Jo, já jsem se ztratil ve vyprávění, promiň. No, maminka seděla na gauči a hulila v tom nekuřáckém bytě. Hulila v tom jako nekuřáckém bytě, že jo, a teďka jako, tak co mi chceš jako říct? Mm-hmm. Říkám, no víš, mami, jako, já ti potřebuji říct, víš, já jsem na chlapy. A ona, já jsem to viděla. Já říkám, počkej, jak jako snad viděla? Ne, já jsem to viděla. Já jsem to viděla všechno. Prosím, jak viděla ano, všechno? Takže se teďka jako zarolujeme zpátky na pátek. Jak jsem říkal, že jsem pracoval s našima, tak já jsem byl u našich v kanclu. Ano. A byl jsem na firmním počítači a potřeboval jsem si něco vytisknout z e-mailu. Ano. Takže jsem vlítl do e-mailu, vytiskl jsem si to, zapomněl jsem se odhlásit. Ano. A teďka, když jsem od tam odešel, tak tam sedl táta. Ano. A vyskočila mu jako notifikace, že bych si měl promazat fotky na Google Cloudu. Ano. Na Google disku. Ano. Takže můj táta jako šel, tak to jako otevřel, aby se o mě jako něco dozvěděl a začal jako rolovat. První jako 3 fotky dobrý a pak to začalo. Co tam bylo za fotografie? Tam bylo úplně všechno. Tam byly 4 roky mýho gay života, mýho nespoutaného života, mých erotických zážitků, byly tam fotky z postele, byly tam fotky prostě z Folsomu, byly tam fotky úplně všeho druhu. Výborně. Včetně screenshotů z nevydařených vztahů, prostě úplně všechno. Mm-hmm. Tak to je jako hustý. Ale no. Že tam teda jako, že já nevím, já bych to asi jako vůbec, jako když bych zjistil, že něco takového, bych to hned zavřel. No já taky. Bych těma rodičema vůbec bych do toho jako... No já taky. Ale víš, co se stalo? Můj táta jako došel domů celý jako zelený, teďka jako byl úplně bez nálady, má ti hned na ně jako, co se děje, ne? To hned poznala logicky. No hned poznala, co se děje, on nic se neděje. On, tak vidím, že se něco děje, ne? Nic se neděje, ne? Co by se mělo dít? Hej, tak vidím, že se něco děje, tak mi to řekni, ne? A táta už to nevěděl, že říká, no jestli mě prostě buzerant. Ježiši Kriste. A ještě nevíme, co ta si domů dotáhne? Na jako, segru, no. Jako segra, aha, jo, dobře. Na segru. Takže jako, a on jako, co to jako meleš, ne? A on, pojď, já ti to ukážu. A oni jeli zpátky do té kanceláře a oni strávili celý víkend na multiscreenu, na 2 počítačích a jeli fotku po fotce. To nechceš vidět svý dítě, jak někde souloží s chlapcem nebo s ženskou, to je úplně jedno. No, oni prostě měli pocit asi, že se o mě potřebují hodně věcí dozvědět, takže oni jeli ty mapy, přesně jak si popisoval, ty jakože kde jsem byl, s kým jsem byl, kdo to je, dohledávali na Facebooku, na sociálních sítích, dávali si to do těch časových jako rovin. Ne. Jo, jo, jo. Ne. Jo, jo. Ne. Jo, přesně tak to bylo. Ne. Fotku po fotce a já jsem to jako vůbec nevěděla. Jsem neměl ani šajn, že k něčemu takovému došlo. A oni fakt jeli prostě. A oni se ti pak jako přiznali teda. Jo. Takže maminka, jak tam seděla na tom gauči. Byla na koni a já to všechno viděla. Ty jsi nechápal. Ne. A tak jsi se ptal, co viděla a ona ti to jako vyklopila. Jo, já jsem byla v tvém cloudu, já jsem to viděla. Wow. Mně tehdy došlo úplně hrklo, co tam všechno bylo. Jako každý péro, který mi za ty 4 roky prošlo telefonem, tam bylo. Jo, okay. Fakt ty otroci z Fosomu, ten leather fetish, ty modrý ústřice, jo, fakt úplně vše. Wow. No. Mm-hmm. No a jak to pokračovalo teda? No, začaly všetečné otázky. To už není na co se ptát, když už všechno viděla, ne? Jako, na co se mohla tak jako chtít zeptat? Ty jako tady ty modrý ústřice, to tě jako baví, jo? Ano, jo. Baví. Potom, já bych ho pochopila, že jsi jako gay. Ale těch ptáků, těch tam bylo tolik. Takže vlastně trošku záviděla. Ne, těch tam bylo tolik. Ty jsi jako měl všechny? Co jsi na to řekl? Já říkám, ne, mami, my se tak prostě zdravíme. My se tak pošleme místo jo, podání ruky. My se tak prostě zdravíme. Ahoj, jak se máš? Tady je moje péro. Výborně. No, hele, bylo to fakt jako to období, kdy jsem fakt jako jel jako sociální sítě, seznamky a tady ty věci, že jo, jako mladý gay. No, takže jako to bylo hodně impertinentní, hodně nepříjemný. Mm-hmm. Úplně jsem byl červený až jako na prdeli, úplně jako blablabla, já nevím, co na to říct. Úplně šok. A potom přišla jako otázka, no, proč si jako třeba taký fotky děláš?
říkám, hele, to jsou prostě fotky, které nebyly nikdy určené pro moje rodiče. Ty byly jako pro mě do šuplíku, jakože vzpomínky jsou to jako fakt věci, které se neměly dostat nikdy jako na povrch. Jo, vlastně nechápu ani, proč jste se na to jako dívali. Jo, ale říkám, jako lidi mají v posteli rádi různé věci. Jako fakt, jo. A to i slavní lidi, a nemusíme chodit prostě pro příklad jako daleko, že jo. No, a já říkám, já si pamatuju, jak jsme byli malí a měli jsme jako novou VHSku a my jsme si šli pustit zase hru pohádku a Mati, nepokračuj. A takže to jste taky jako... No... Tam byla maminka. Jo, nevím. Ježišmarja. Já jsem to tak rychle vypnul. Mhm. Tak jsi moc nepomamil nebo nepotatil, když jsi to nesil celý to VHSku, jako ne. Na tvůj cloud. Ne, takže jako to... Jak to potom probíhalo dál, když bylo takovýhle odhalení, tak co se potom jako dělo dál? Měli ti to nějak jako zezlí, nebo chápali tě, nebo měli teda tady ty všetečné otázky? No hele, můj táta se s tím musel jako trošku jako srovnat, jako bylo to pro ní ne náročný, ale já jsem jako zjistil, že moji rodiče jsou fakt jako skvělí. No, tam mužko. Jako kromě tady toho, tak jsou fakt jako skvělí. Mojeho tátu třeba netrápilo to, že jsem jako gay, ale jako, že třeba budu čelit jako překážkám jako gay. Že prostě budu mít jako těžší se třeba prosadit v práci, ve společnosti, že třeba tam nějaký to stigma může existovat a že já se s tím budu muset potýkat. A toho trápilo. A když bych to proměnil, dělám teď jako krok stranou, setkáváš se s nějakým takovýmhle stigma nebo s nějakým, jako že bys to někde jako měl, máš pocit, že to někde máš jako těžší nebo omezuje tě to nějak? Hele, teď už ne, ale musím přiznat, že jsem měl předchozí zaměstnání a tam jsem se setkal se šikanou na pracovišti. Jako ne se šikanou a s bossingem. Jak to jako probíhalo? Jenom tak jako, že nemusím asi dopodrobná, ale... No, tak dejme tomu, že se mě jako změnilo jako vedení a najednou jsem byl... Moji manažeři byli najednou konzervativní Ruska s konzervativním Irem. Okay. A najednou už jsem prostě nebyl zvaný na meetingy, porady, jo, nezadávali mi jako důležitý úkoly. Vlastně mě donutili zvedat místo recepční telefony. Wow. Jo, takže to bylo pro mě jako hrozně smutný období, hodně depresivní a z té firmy jsem odešel. No a našel jsem si jiný místo, kde právě tady tohle to neexistuje. To si nikdo nedovolí. No, jako nikdo si to nedovolí, bylo by to jako závažný, kdyby se něco takového dělo. Jo, ale tam to prostě bylo nějakým způsobem možný, nevím proč. A byl jsem velice rád, že jsem od tama zmizel. Takže jako ano, i na slova mojeho tatínka se dostalo, zažíval jsem to a nebylo to pěkný. No, takže proto on byl smutný. Jasně, rozumím. No, a jak se s tím srovnávali? No, oni z toho byli takový jako celý tumpachový a seděli samozřejmě na baru v té svojí hospodě a teďka jako úplně lámali těma rukama a co řekneme lidem, jak na to budou reagovat a ty lidi za nima přišli a říkám, co řešíte, když to furt Kuba ne a oni vy to víte, my to tady víme všichni. OK. Ale co na to řekne Máti a oni, no ta to ví první, ne? Takže bylo druhý kolečko. Můžeš mi říct, proč jsme to viděli jako poslední? Na to se asi blbě odpovídá. No. Jako jednak proto, abych měl ten prostor pro manipulaci, abych se jako mohl sám jako objevovat. A druhá proto, protože s rodičema je to prostě jiný. S rodičema je to prostě jiný. Tam máš pocit, jako, že bys je mohl v něčem jako zklamat nebo narušit jejich jako představy o tobě samotným. Jo, takže tam je to prostě těžší. A vzhledem k tomu, že my máme mezi sebou jako docela hezký úzký vazby, tak to bylo pro mě asi víc náročnější. Ale nakonec to bylo úplně jako super. Jo. Nakonec se s tím teda vyrovnali. No. Ví o tobě všechno. Ano, přesně tak. Jako, takže jako já už před rodičima nemám co tajit. OK. Už před sebou nemáme takřka žádný tajemství. A, což je hodně jako hodně ulevující, nevím, jak to popsat. Takový osvobozující, ano, je to že osvobozující, vlastně jako můžeš mluvit tak o čemkoliv. Dokonce mi to jednou pomohlo, protože samozřejmě jeden můj, dejme tomu, nevydařený vztah, tak ten pán jako chtěl jako použít nějaký jako kompro, aby mě zdiskreditoval před rodiči. OK. A já, kámo, jako go for it, jako zkus to. Já jsem to zvládl před tebou. Nechtě. Takže kompro máme jo, za sebou. Jo, kompro máme za sebou, tak co tam máš dál? No, takže jako dobrý, víš, jako
A to si myslím, jako, že je hodně fajn, jako, že máš nějaký takový jako lidi ve svém životě, kterým jako nemusíš nic tajit a že když jako jsi nějakým jako fakt průšvihu, tak jsou schopný jako zakročit a ví, jako, že jim jako nekecáš a že prostě jako je to fajn. To je vlastně všechno špatný pro něco dobrý. Rozhodně. Dneska vlastně jsou hrdí na to, že mají synagé, by se dalo říct. No doufám. No. A jakýho? A jakýho? No dobře, dobře, zase to sklidníme, aby se znám tady jako úplně, no. Úplně moc nerozjel. Takže a tady to je vlastně jak dlouho, co se tohle stalo? Kolik ti bylo? Počkej, já počítám. 4. No, to mohlo být, počkej, 4, tak před 6 lety, 5-6 lety. Takže teď vlastně bylo ale kolem 30? Aha, 29 myslím mi bylo. Aha, ok. 29 mi bylo, něco mezi 29-30. Úplně... Takže byste dalo říct, že to nedělal úplně jako v jako 11 letej, to rozhodně ne. Ne. Velmi mladý. Ne, přesně takhle. A vlastně k tomu mojemu coming outu před tou přítelkyní, tak došlo, dejme tomu, někdy ve 24. Takže ty jsi to jako 6 let držel pod poklicí. No, tak nějak pět, třeba, dejme tomu, pět, no, jasně, čtyř, OK, plus čtyři, minus. Pět, no. Nebylo to skáka pár týdnů. Jo, jako úplně to nemám jako zaznamenaný ve svých análech, jako kdy se co dělo. Mm-hmm. Přece na ty data nejsem moc jako dobrý. O toho mám ten cloud. Jasně, tam se to všechno nechá dohledat. Maminka to zajisté má všechno jako narovnaný, no, ale v bylo, časový osa. No, já jsem úplně fakt jako jak opařený. Mm-hmm. Já jsem fakt jako nerozuměl tomu, jako, že proč to jako nevypli a nešli. A jako ještě tam ty všeteční otázky, víš, jako že ta... počkali od toho pátku, jo, až do toho pondělí. Přesně tak, jako, a ta pěst byla tvoje nebo byla v tobě třeba, víš. Ježišmarja, až tak? Jo. Jako, to je hustý. Jako dobrý bylo, že řekli, že máti řekla, a tady toho chlapa, se svat, toho mi doma nikdy nevoď. To je vůl. A ten taky. Jakože znalo. Ne, ona si přečetla jako ty konverzace, víš, co tam byly třeba naskrinšotovaný. Jo, ty jsi jako screenshoty konverzací schovával. Občas. Mm-hmm. Občas, když to bylo okay. Jako vyhrocený. Bys jako si to k tomu jako mohl vrátit, nebo? Přemýšlel na to motivaci, jenom tak jakože... Spíš jsem žádal o radu mýho nejlepšího kamaráda, jak by na to reagoval. Jo, jako se z toho nějak to přesně použít, tak. Poučit se z toho. Ano. Aha, ok, ok. Hustý. Dobrý. No. No, já myslím, že jako jak to shrnout, no, coming out jako určitě veselý. Myslím si, že takovejhle zážitek asi každý nezažije. No, ne. Ve svým podstatě dobře, že to dobře dopadlo. Hele, tady tu anekdotu vykládají moji kamarádi učitelé v rámci digitální výchovy před žáky. Že je dobrý si cloud zabezpečit? Přesně tak. Cloud, nebo si vůbec takovéhle fotky jako nedělat, pokud nechcete, aby se k tomu rodiči dostali. To je další varianta, pak je nemáš ani pro sebe, takže možná se důsledně odhlašovat. Takže vážení a milí, i pro vás, odhlašujte se z těch cloudů, nebo cloudů, když já to blbě vyslovím. Ty synchronizace, takže, to jsou fakt svině. Takže třeba pozor, Google Foto, to vládne světem iCloud a další takovýhle věci. Takže... Jak máš takový to promítání těch fotek, ne? Třeba na ty fotorámečky a tak, tak to ti pošle z telefonu a najednou máš jako návštěvu a teďka jenom... To taky máte. No zatím ještě ne, hele. Já jsem o tom taky slyšel, že ono ti to bere fotky jako z galerie z telefonu a pak je to tam dává. Hele, teď jsem to bych fakt nechtěl. Teď jsi stalo na ten telefon, na ten iPhone, že když to otočíš, tak ti to jako promítá fotky z tvýho telefonu. Ano. Hele, už jsem to zrušil. Říká, že i Honzovi to vadilo. A Honza to neví. Představuji, že jako mám špatně položený telefon v práci a najednou mi tam... Musí být se na nabíječce, jakože na tom MagSafe. Ne, nemusí. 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 Stačí, když ho otočíš jako na bok. Fakt? No. Já myslím, že musí je v tom MagSafe, jako. To dělá automaticky, ale myslím si, že stačí, když ho otočíš na bok. Hustý. No takže bacha na to, jo? Ať vám to neunikne, protože člověk nikdy neví, kdo na to kouká. Prostě jsem telero. No a když jsme u těch fotek, pojďme se pobavit, malinko postoupíme v tématu dalšímu. A to je vlastně, jak ty vnímáš svý tělo, svůj vzhled, cvičení, focení, protože já jsem si dělal přípravu a trošku jsem scrolloval v tvém Instagramovém účtu. To trvalo to dlouho, než jsem mi to všechno načetl, než jsem to scrolloval až na samý počátek tvého účtu. No, no ne tak dlouho jako našim. Myslím, že maminka je možná zručnější než já. Jo, no. Ale rozhodně jsem s tím netrávil tolik času, já jsem to tak jako projel. No a je tam vidět, jako, že to mělo třeba i takovou jako různou jako, různý jako vývoj. Mhm. Já asi položím takovou úplně jako otevřenou otázku. Jak ty vlastně vnímáš jako svý tělo, svůj vzhled a jak je to pro tebe důležitý?
Dobrá otázka. Je to pro mě asi důležitý hodně, ale ne do takový jako míry, abych se tím jako trápil. To je dobrá krátká odpověď, ano. Ale teď nám ji pojď ještě rozvést. Co tím jako myslíš? Já když kouknu, třeba tam byla nějaká fotka úplně z začátku z nějakého, ještě ze školy, a tam si byl takovej střízlík, řekněme, teď to nemyslím nějak jako ne. Nějak to nechci jako hodnotit, jenom jako se snažím popsat ten fakt, tak tam si byl za takového jako střízlíka, pak tam byly nějaký fotky jako z posilovny, pak tam byly nějaký fotky, kde si byl takových jako kyprých rozměrů, nebo takových jakože větší. A pak zase se to trošku jako formovalo do nějakého takového jako víc jako svalnatýho třeba vzhledu. Tak nám pojď nám říct něco k tomu vývoji. Jak to probíhalo? Jaký jsi byl teda vlastně jako odmala? Hele, já mám přirozený tendence hodně přibírat. Jo, já mám jako genetickou obezitu, takže můj táta jako je obezní. Mm-hmm. Já to nějakým způsobem jako mám taky tak. Navíc jsem jako hodně nízkej. Mm-hmm. Vlastně moc jsem nevyrost, ale za to jako dobře rostu jako do šířky. Mm-hmm. Takže fakt jako mě stačí se projít okolo jako hamburgerárny a hned mám jako 3 kila nahoře a každý kilo je na mě vidět při téhle výšce. Mm-hmm. Takže jsem s tím jako hodně jako zápasil. Navíc já mám rád hodně jídlo. Jsem jako gurmán, jídlo si mega užívám. Mm-hmm. Vlastně kolikrát cvičím jenom proto, abych se mohl jako dobře najíst. Mm-hmm. Jo, taky rád vařím. No, ale samozřejmě jako nechceš jako úplně skončit jako s cholesterolem až někde jako nad střechu a jako s nějakýma jako vážnýma problémama. Mm-hmm. Počíná jako kloubů, dýchavičnosti a tak dále a tak dále. No, takže já jsem začal jako teenager, nebo spíš jako tlusté obezní dítě. OK, tak to jsem tam na samém počátku teda nenašel. Že ještě neexistoval Facebook. Aha, dobře, tak to bylo ještě předtím, než to tam bylo. No, vlastně vždycky si jsem dělali srandu, že jsem jako tučňák. Ano. No, takže jako pak jsem jako se z toho nějak vycvičil. Ano. Takže jsem byl chvilku jako takový střízlík, ale současně takový ten jako hubeňor s tím pupíkem. OK. Což na těch fotkách asi nebylo úplně vidět. No a potom jsem zase přibral. No a nemohl jsem se z toho dostat. No a tehdy jsem začal cvičit s trenérkou v posilovně a ta mě jako fakt pomohla ke strašně jako výborným výsledkům. Vlastně zhubl jsem 30 kilo. Okay. A takže jsem to musela být obrovská změna, 30 kilo. Byla to jako obrovská změna, byl jsem jako úplně jiný, jako fakt jsem byl hodně vyřezaný. Měl jsem takovou tu atletickou postavu, kdy máš dokonce 8-pack. Okay. Ale zároveň všichni chtějí 6-pack, tak tady 8-pack, dobře. Dělá mi 12-pack, jestli chceš. No, ne, jako fakt to vypadalo jako dobře, ale já jsem zjistil, že když jsem byl při tomhle procentu tělesního tuku, tak jsem se vlastně necítil dobře. Furt jsem se cítil jako unaveně, malátně, rychle jsem prochladl, rychle jsem se přehřál. Jo, bylo to těžký, pořád jsi musel dávat pozor jako na jídlo, aby se jako nedostalo sebe něco, co by to hned jako poslalo do háje. A mě to vlastně moc jako nebavilo. Mm-hmm. Jako bylo fajn tak vypadat, ale co za to... Co ti to přinášelo tak vypadat? Hele, bylo to jako zajímavý, bylo to nový, byla to změna. Já jsem si užíval tu formu, tehdy jak jsem vypadal, ale pak jsem si jako uvědomoval, že asi úplně nevím, jestli mi to za to stojí a tehdy se moje priority trochu jako měnily. Uh-huh. Jako chtěl jsem hlavně dodělat školu, jo, což pro mě hrálo tehdy jako prim, tak už jsem se tolik nesoustředil jako na cvičení. Uh-huh. Jo. Takže jsem jako zase jako trochu jako přibral, no pak začalo to moje gay období, tam jsem si jako tak jako koketoval se cvičením, s chlapci a tak dále, bylo to fajn. Uh-huh. No a tam jsem zjistil, že třeba jako klukům vůbec nevadí, že máš nějaký to kilo jako navíc. Nebo že někde ti přetýká nějaký špiček. Mm-hmm. Je vlastně zajímá, jestli mají dobrý sex. Mm-hmm. Co to znamená, jestli mají dobrý sex? Co je pro to důležitý, když to není ta postava, protože to tady boříš takový ty mýty, že jo, teď, jo, protože obecně se říká, nebo se obecně ví, teď jako nechci úplně hodnotit, jestli to pravda nebo není, to si teda každý zhodnete sám, že vlastně jako v té gay komunitě je ten důraz na ten vzhled obrovský, že důležitý je být vysportovaný, svalnatý, hubený a podobně a teď vlastně jako ty to vlastně jako rovnou popřel, takže no, jak to vnímáš? Ty pojď nám o tom jako víc říct, protože to si myslím, že je dost třaskavý jako téma tohle. Hele, tak prvně jako zmíním, že jsem jako na medvědy.
Jo, mm-hmm. Takže mě úplně jako se nelíbí, nebo primárně se mi nelíbí, když je chlap jako vyřezaný a nejsem moc na takový ty magazínový typy. Mm-hmm. Za mě musí mít chlap trošku jako charisma, trošku jako drive. Mm-hmm. Okay. Jo, něčím tě musí jako zaujmout a nemusí to být jako vzhled. Může to být člověk, který třeba na fotkách vypadá úplně jako nijak, ale potom s tebou promluví a ty si uvědomí, že ano, s tímhle člověkem bych chtěl strávit jako celý večer. Mm-hmm. Protože tě nějakým způsobem zajímá. A pak máte takovou tu mentální výměnu, takovýho toho, jo, jiskření, kde jako spolu flirtujete a to mě hrozně baví, víš, taková ta jako oťukávačka, jako ahoj, jak si máš, jsi tady sám s kamarádem. Jo. S partnerem, to, jo, já ahoj, taky. Ahoj, jo. Víš, takový to jako lehký laškování, kdy je tak svým způsobem jako namotáváš. Aha. Jo, je to taková ta jako hrozně zajímavá hra, která mě vždycky bavila. A to třeba jako nemáš s klukem, který primárně spolíhá na svůj vzhled. Tyhle kluci, mně přijde, že se kolikrát jako nesnaží a jako uhrajou to kompletně na svůj jako vzhled. Jo. Já tam potřebuji něco víc, já tam potřebuji vidět jako nějaký ten drive, tu jiskru v oku, takový to mrdavý oko. Okay, ano, dobře. Ano. Budeš mě vypípávat? ne, já nevypípávám ani nevystřihávám, jo, takže dneska to bude Gay Guys a slušná epizoda, která je lehce taková upřímnější, řekněme. Když jsem měl jako otázky, když jsem kandidoval na mistra Bear, tak se mě zeptali, jak bych zbalil jako kluka jednou větou. A úplně se teď bojím, co z toho vypadne, ale pojď. Já bych řekl jenom ahoj. A to stačí. A to stačí a funguje. A to stačí, jo. Funguje to? Jo. Je to o tom, co máš ve tváři. Mm-hmm. No, takže jako to funguje a je to vlastně zábavný. No. Takže vlastně není důležitý z tvýho pohledu, jakože máš třeba nějaký kilo jako navíc, teď tě nechci nějak jako hodnotit, jenom jako ten fakt. Jo. A myslíš si, že to souvisí s tím, jakože středem tvýho zájmu, když to tak řeknu, jsou třeba medvědi nebo taky jako větší kluci, že to jako má na tady to jako vliv, že kdyby třeba tvým jakoby středem zájmu byly nějaký jako třeba buď to svalnatý nebo twinkové a podobně, tak myslíš, že by to fungovalo stejně nebo by se to měnilo? Myslím, že by se to měnilo, hele. Mm-hmm. Myslím, že by se to měnilo. A bylo by to fajn. Jasně. No. Ale že by to fungovalo trošku jiné. Tam by třeba to kilo navíc bylo jako problém. Asi. Nejspíš. Asi. Jo. No, každopádně, já jsem rád za takovou tu koketerii. To je něco, co mě jako fakt namotá. Takže ty jsi koketa. Kroketa. Kroketa. Jseš teď vlastně sám... Smažina a kulata. Dobře. Jseš teď sám se sebou spokojený s tím, jak vypadáš, nebo bys to nějak jako měnil? No. Hele, já jsem teďka v takové jako fázi, že cvičím, protože mě to baví. No. A sleduju, jak se to tělo jako mění. Takže mě baví ten progres na mě samotným. Mm-hmm. A jako je to fajn to pozorovat. A nějak jako nevím, jestli jako mám nějaký cíl nutně něco změnit na sobě, jakože takhle chce vypadat, tady mířím. Jo, já ten cíl nemám. Já prostě jedu a nějakým způsobem se měním a říkám si, je, to je fajn. Jo, ale... Takže jakoby sám pro sebe. Jasně, ale i když jsem byl jako třeba takový buclatější, takový ten Michelinek, tak jako mě to jako nevadilo. Uh-huh. Slovy mojí segry, já jsem si nikdy nezaprcala tak dobře, jako když jsem byla tlustá. OK. Ty mi tady dáváš dneska. Ještě bych to musel ještě předělat, že to vyjde v Kinky Guys. Ne, nevíde. Vyjde no to v Kinky Guys. Ale počkej, na tom něco jako je. Prostě jsi uvolněný, najezený, nemáš nikde žádný jako trable, že z nějakého úlu vypadáš jako špatně a věnuješ se jenom tomu výkonu a té slasti a tomu potěšení. Mm-hmm. Tomu druhému partnerovi. Jo, snažíš se, aby to ten partner jako ocenil. Takže jako... Je tam trochu jiný přístup, když ten člověk úplně není jako vyřezaný a nespolíhá jako na ten svůj vzhled. A ty třeba jsi měl nějakou takovou zkušenost, kdy vlastně ty kluci teda spolíhali jenom na ten svůj vzhled a vůbec si neužívali třeba ten moment, ať už toho sexu nebo jakýhokoliv koketování a vlastně si myslíš, že to uhrajou jenom na to, že dobře vypadají? Jo. Zažil. Jako fakt jako nádherný borec, nádherný samec, kdyby vypadal z Men's Health a teďka jenom ahoj, jak se máš? Okay. Takže úplně mrtvý, chcíplý. Jo, takový ahoj. Vypadám dobře. Ježišmane, naleze mi to tady někde.
Ano. No, takže jako to úplně jako ne. Já jsem rád, když ty kluci jsou uvolnění, sebevědomí, jsou sami sebou a trošku jako neberou se vážně. To je vždycky jako známka toho, že to bude asi fajn. Jo, tak to je super. To je skvělý. Já jsem strašně rád, že tady ten názor jako zaznívá, protože si myslím, že to vlastně dost jako boří ty mýty a je jako super ta různorodost. To mě jako hrozně baví. Když jsem si podal ten tvůj Instagram, tak je plný fotek, který evidentně nebyly udělané někde jako šup, cvaknu selfiečko nebo vyfoť mě, ale jsou to takové fotky, které jsou jako buď profi nebo u nějakého fotografa a podobně. Mm-hmm. A máš tam nějaký jako... Je to nějaký jako zalíbení, nebo co tě k tomu jako vede? Hele, no pro mě to bylo jako docela překvapení, protože já jsem nikdy nebyl braný třeba na střední nebo na základce jako atraktivní, jo. Aha. Takže když jsem potom jako viděl, že jsem fotil třeba s Petrem Millerem, zdravím, nebo s Petrem Zvonárem ze Slovenska, má nejlepší focení jako ever, tak tam jsem zjistil jenom, aha, tak já si se dokážu jako, tak jako zatvářit. A jo, mě to jako chytlo, víš, takové říkám, dobře, no, tak jako proč ne? Mm-hmm. Takže to vlastně přišlo, a kdy přišla ta myšlenka se vlastně jako vyfotit, nebo jako... Já nevím. Na čem jako, to jako fungovalo? Nepřišlo to ode mě, aha. Přišlo to vlastně od těch fotografů, ta nabídka spolupráce. Že jsi jako někomu padnul do voka, jo. A on tě chtěl fotit. Jo. I s tím kilem navíc. No... Nebo to bylo v době, kdy jsi byl ten vysekaný? Hele, já nevím, prostě, jak jsem se zrovna v té době vnímal. Možná, že v té době jsem se třeba možná vnímal jako při těle, ale vlastně jsem nebyl. A pak jsem to dotáhl ještě víc do extrému, víš? Jo, okej. Dobře. Prostě máš taky ty své veselý leta okolo Vánoc. To je nám lítá moucha normálně no. Studiu, to je výborný. Jo, jestli chceš říct, jako, jaký je můj teďka jako cíl, kam to dotáhnout s postavou, tak. Abych se úplně nesprasil přes Vánoce, protože čekám jako bujný Vánoce. To bude na pečí, no. Jo, to bude se pantomil ve velkým. Cože to bude? No, prášky na zažívání. Jo, aha, tak to já vůbec neznám. To já nepotřebuji. Buď rád. Zažívání to běží v úplně naprostým pořádku. Buď rád. Takže... Jsem starý, no. Jo, tak určitě. Tak já jsem ještě vůbec starší, ale nějak teda nevím, no. Dobře, to radši necháme bokem. Takže focení a já bych to ještě se u toho focení rád jako zastavil, jo. Protože jak ty jsi to vlastně jako vnímal? Ty jsi teda zjistil, že tak oni ti dali nabídku na focení, ty jsi něco jako nafotil, pak jsi zjistil, že jsem jako umíš zatvářit, no. Že ti to a sám sobě jsi si vlastně jako na těch fotkách líbil. Hele, docela jo. A to tě potom vedlo k tomu, jakože teda ještě a znovu a stále a teď jako vlastně, jak často se vlastně fotíš s fotografem? Mně přijde, že každou chvíli. Hele, to úplně není pravda. Já se nefotím jenom tak s každým. Já jsem rád, když mě jako třeba někdo osloví s žádostí o spolupráci a úplně neříkám ano každému. Mm-hmm. Jo, mě to jako ta tvorba nebo ten styl toho fotografa musí jako něčím zaujmout. Mhm. Jo, v poslední době mě třeba zaujímalo, mně se třeba líbí, jak fotí můj kamarád Patrik Šimr, ten do toho dává takový jako dobrý tóny, takže s tím proběhlo to naposledy a jako bylo to hrozně fajn focení, no. Takže jo, je to o tom, jakou ten fotograf má vizi, mám hrozně rád fotky, které vypráví nějaký příběh. Jo, takže takový ty jako zasněný pohledy z okna, to mě úplně jako nebere, jsem rád, když takový tam na té fotce vidět, že se něco děje. Dobře, a když by si měl vytáhnout nějaký příběh, který jako tě je takový nejbližší z toho tvýho focení? Hele, mě teďka bavilo i to focení, co jsme dělali a s fotografem, který má na Instagramu Male Parts. A ne, přezdívku. No, je to takový ty fotky, kde jsem jako ten růžový kovboj. Ano. To mě hrozně bavilo. Jo. To mě hrozně bavilo, protože já jsem se tam okamžitě vcítil do nějaký role a jako já jsem se u toho normálně chlamal, takže jsem nemohl pomalu ani udržet jako pózu. Mm-hmm. Protože jsem točil smíchy. Přesně tam zaznívaly takový ty motivační keci jako a teď jsi totální bimbo, jdeš po tom rodeo drive, jo, jak ta Pretty Woman, jo, a utrácíš ty love. To skákal. Dobře. Jo, nebo jsme měli takový to aerobikový focení na styl Jane Fonda. Mm-hmm. No, to bylo taky super. Mm-hmm. Jako fakt, když jsme tam vymýšleli jako ten jako aerobikový jako tu sestavu, já o tom vím absolutně prd a nakonec to bylo fakt jako mega, mega vtipný, hrozně nás to bavilo oba. Mm-hmm. Jo, takže to je fajn, když se podíváš na tu fotku a cítíš z toho nějaký nápad,
že to něčím jiný a že to vypráví nějaký příběh. Jo, jo, rozumím. No tak jo, to je určitě jako zajímavý. To jsem úplně jako nečekal. Já jsem právě na to tak jako koukal. Na tom Instagramu teď jako procházím, říkám, takový makový, různorodý. A teď jsem vlastně jako v tom hledal jako proč, co, jak, nebo jak to jako funguje. Vlastně, já to dělám jako to... koníček pro zábavu. Neměl úplně tu odpověď. Proto mi to musí bavit. Aha. No tak se tím neživíš. No jasně. Teda předpokládám. No, nebo ne. Žádný OnlyFans ani nic takového. Nic takového neproběhlo. Zatím, dobře. Nikdy člověk nikdy neví, no? OK. Podle rodičů na to asi nemám. Myslím, že možná je to dost zaujalo, když u toho strávili víkend. Že by za to i nějakých $5 poslali. Jako. Že rodiče bývají často ty největší kritici. No teď právě proto, tak když měli takový dlouhý zaujetí, tak... Mě v tom Brně zabijou ty naši. Zdravíme maminku, jak se jmenuje maminka? Mami, promiň, Zdeňka. Zdeňka, zdravíme Zdeňičku. A Roman. I no. Romana. Ne. Takže já jsem fakt strašně šťastný, že kdyby náhodou jste nám chtěli přijít povyprávět jako ten váš pohled na věc, tak samozřejmě zvu i vás takhle do podcastu. Výborně. Já bych se ještě rád pobavil o tom, kde se v tobě bere takovej ten zájem o tu pozornost i o nějaký to vystoupení, protože ty kam vlezeš, tak vlastně jako je ti jako plný sál. Já nevím proč. Jak tohle z toho, jako jak se to stalo? To máš jako vod, jak živá, nebo? Asi jo, hele, možná je to tím, jak mě naši jako vychovali, víš, jak jsme ta hodně temperamentní rodina, tak jako... Takže třeba přijít rozkopnout dveře a jsem tady, jako jo. Hello, hello. Hello, hello, to se vám nezdá, ty kaloty jsou průhlední, ale to je proto, aby to dotvořilo celý zážitek, poněvadž jsem přišel. Už se můžete začít bavit. Výborně. To jsme daleko nedošli. Tak, taková ta idea, víš, jako máš pocit, že lidi neexistují, dokud jako se ti nezjeví před obličej. No a jak ty to jako vnímáš? Není ti to jako občas jako, není to moc? Nebo není jako, jsi tam jako komfortní? Nemáš pocit, že na tebe... Já vlastně nevím, kde se vzala tady celková ta moje pověst o tom, že jsem jako attention whore. No, já myslím, ale že je to velmi výstižný. Jo, jako. já si z toho kolikrát spíš jako dělám jako srandu, než... Nevím, no. Ale je pravda, že když třeba jako si někdo jako mě povídá někdo příběh, tak já už jako čekám, až on jako dopovídá, abych mohl říct něco o sobě. Jako abys to doplnil. Přesně tak, protože jako přesně takový ten moment, jako čekám na pauzu, abych mohl začít povídat o sobě nebo o svém příběhu, který je zajímavější, protože se to týká mě. Takový já jinak teda trošku. Ne, ale jo. Co potom chudák tvůj partner, ten už je úplně upozorněný. Ne, hele, na něm je dobrý, že on si dokáže prosadit. Navíc je to psychoterapeut, takže má trénink. Poslouchání lidí, který mluví o sobě. Výborně. On si vybral mě. Stává se ti někdy, že máš trému, třeba na těch vystoupeních? Hele, totálně. To stává se mi, že mám trému. Nedávno jsem zjistila to po naší poslední epizodě s Kinky Guys, že mám jako trauma. No, mám trauma, tak jako malý traumátko, když se kohýčkám. No, já když jdu někam prezentovat, nebo mám třeba pohovor, kde sedí takhle přede mnou jako ta komise, kde každý má ten svůj notýsek, víš, kde si jako čekají na každý slovo, který řeknu a potom si vehementně píšou, co jsem jako řekl, dělají, že k tomu ty poznámky, já úplně stuhnu. Aha. Já jdu do paniky. Já prostě jsem, jak... To se nám ztrácí, je ten šmhor. Jako, já chci, no. No. To je skote. Jo, no. A jako věděl jsem, že tohle mám, ale nedokázal jsem to odlišit od normální trémy. Mm-hmm. Jo, tohle z toho, co mám, tak to už jako souvisí s něčím, co se táhne od vysoké školy. Mm-hmm. A musím s tím asi něco dělat. Ale normálně jako trému mívám, ale takovou tu jako zdravou. Mm-hmm.
Ale pak mám tady tu nervozitku, abych to jako neposral. Přesně tak, ale pak mám takovou tu nezdravou, kdy jako fakt tam mám toho Honzu, jak podpůrního psa, on říkej, dýchej. Ještě, že máš toho terapeuta jo, teda. Jo, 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 no. Výborně. Takže, protože když si pamatuju tvý vystoupení třeba, tak to vždycky působilo hrozně jako sebevědomně, jakože halo, teď všichni čekají, až přijdu, tak já už tady teda jsem. No jasně, tak jako víš co, protože oni čekají na mě a to mě jako baví. Aha. Ale teda někde vzadu vlastně... Jo, jako... ale čekaj na můj kiks. Ok, ok. To jim ho nedáš, ale to no, se to povede. Výborně. Pojďme se ještě pobavit trošičku. Čas nám jako kvapí, mm-hmm. ale ještě nějaký čas máme. Pojďme se pobavit ještě o nějakých ozdobách na tvém těle. Aha. A konkrétně třeba piercing. No. V bradavkách, nebo co já vím, kde ještě jinde. A, jak tady to jako vzniklo? Jak si to jako užíváš, jak na to jako... koukáš, jak to jako funguje? Jak to jako funguje? No. Co tak... to pro tebe znamená? Proč to máš? Jak ti to napadlo? Já těch otázek mám vagón. Ti dávám jako na výběr, jak moc se o tom chceš rozpovídat. Ok, ok, ok. Tak jako, hele, já tím, že jsem jako chodil s mým tehdejším přítelem, tím jako prvním, to byl jako vážný pan doktor a on měl jako piercingy v bradavkách. Uhum. A tehdy jako pro mě padlo takový to tabu, že když to může mít jako pan doktor, tak proč ne já? Uhum. Co je na tom? A mně se to vždycky líbilo, takže jako jednou jsem byl jako v práci, že jo, tak jako v kanclu, měl jsem pauzu na oběd a tak si říkám, no tak já si odskočím píchnout kozu. No, takže obědový pauzu jsem si skočil jako píchnout kozu, pak jsem se vrátil a lidi na mě co a já máš infarkt. Ne. Mňadro v jednom ohni. Jo, jo, jo. A ty jsi nechal píchnout nejdřív jednu a potom teprve druhou. Nejdřív jednu, protože já mám hodně citlivý bradavky a je to jako příjemný, je to fajn, kdo to má, tak ví. No, a takže jsem jako měl trošku strach, abych tomu nestratil citlivost, protože ten proces hojení tohle z toho může narušit. A, takže jsem si nechal nejdřív píchnout jednu, abych zjistil, jako jestli dobrý. Jestli i ta druhá dostane. No, přesně, jestli no. A potom jsem si zase jako počkal na pauzu na oběd. A to bylo jako za týden nebo za půl to bylo, roku? To bylo v rozmezí tak roku a půl, protože ono se to dlouho hojí. Takže nejdřív jsem musel jako být plně uzdravený, abych zjistil, jako teda jestli jo nebo ne. A potom jsem si řekl, jo, tak jo. No. A pak už jsem to jako začal trošku zvětšovat, aby to bylo jako proporčně hezký na mém těle. Mm-hmm. Aby to bylo jako trochu vidět. No a tak to jako šlo. No a pak jsem začal přidávat i nějaký další. Mm-hmm. Takže mám teďka 4 piercingy. Mm-hmm. No. Dobře. Kde jsou? Všichni jsou kroužky. Ty další, na nose nic nevidím. Tak, no, no. Takže asi tušíme teda. No jo, jo. No. Uh-huh. A spokojenost teda. Jo. Měl jsi s tím nějakou nehodu? Třeba výborný, když člověk vylízá ze sprcháče a zadrhne tím ňaderkem? Měl, no. Jak to? Jako nějakou takovouhle podobnou nebo jinou? Bylo to horší. Pojď. Bylo to ještě horší. Takže já jsem jako věšel prádlo na ten sušák a tehdy jsem nosil ty podkovy. Ano. Jako zařený kružka. Tak jsem věšel prádlo na to sušák a jak jsem jako byl v tom předklonu, a rovnal jsem to prádlo, tak se mi to tam zaháklo a já jsem se potom narovnal. I se sušákem. I se sušákem. A jenom... Takže to byl velký výkřik. Byl to totální. Vyrval jsi to, ne? Ne úplně. Částečně. Částečně. Takže krve bylo trošku? Bylo. Musel jsem zpátky jako k piercerovi, aby mi poradil, co s tím dělat. Takže jako nálepka a hojilo se to zpátky dohromady. Olela. A od té doby teda je to jako zhojený? Nebo to absolutně. Je furt takový jako... Absolutně vypadá to úplně normálně, jak kdyby to nebylo. Takže ale... bradavečka srostla. Mm-hmm. Je tam zpátky holka víte, jedna moje. Je absolutně v pucu a v topu. Jo, no, ale jako děcka buďte opatrní, pokud nosíte podkovy na kozách. Tak háček. Mm-hmm. Ten kružek možná takový lepší, bezpečnější. Nezbývá než souhlasit. Já tady ještě mám poslední věc, Mr. Bear. Okay. Pojďme tak už jenom okrajově, protože čas nám kvapí. Poslední věc teda před tím bonusem, vážení a milí, protože pak nás čeká vlastně ještě ten příběh toho seznámení. Ale zpátky teda Mr. Bear. Pojď nám tak jako říct, co ti to přineslo a co jsi na tom asi nejvíc užil. Já bych to vzal jenom takovouhle jednou otázkou. Já jsem si na tom nejvíc užil to cestování a to poznávání, jak to chodí jako v ostatních komunitách v zahraničí. Uh-huh. Jaký vidíš, možná už se ptám moc, jo, ale jaký vidíš největší jako rozdíl nebo co je tam jako zajímavého na tomhle, co tě jako zaujalo?
Jak to funguje v zahraničí? Hele, mě zaujímalo v zahraničí třeba v Belgii, kdy ten Mr. Bear je jako událost a tam fakt jako to jedou, je to v nádherném divadle, mají propracovaný systém hodnocení, disciplín. Fakt to tam berou vážně, když už se na to hlásíš, tak musíš mít rozpracovaný nějaký projekt nebo nějaký dobročinný projekt, něco, čím chceš zlepšit jako komunitu. A je to tam o tom, že je to jako vůči taková ta tatínkovská osobnost, ke který ostatní vzhlíží a která se snaží tu komunitu nějakým způsobem jako posunout dál a vylepšit. Jo, to mělo jako velký poselství, velký smysl a bylo to jako strašně hezký se na to dívat. Jo, takže tohle. Já jsem viděl třeba, když tam teda můžu dát srovnání, tak jsem viděl v Lisabonu, kde to byla pool party, tam přišli, měli takovou trapnou soutěž pojídání klobásy a online hlasování hejbalo všim. Trvalo to celý 20 minut a bylo po. Když to tak jako řeknu, takže ty rozdíly jsou jako velký v každé. Nemám zkušenost, ale v Bruselu to jako brali fakt mega vážně. Tam jsem dokonce nesměl ani s těma kandidátama mimo tu soutěž jako mluvit. Jakože fakt jako nesměli se mě ptát přesně tak, aby mě neovlivňovali, muselo to být ten kontakt s nima do té volby jenom v rámci tady těch představovacích disciplín a takhle, abych se jako nemohl jako zkreslit názor. Takže žádný seznámení v klubu? Ne. V dark roomu? Ne. Nedej bože. Neexistuje. Vůbec nic takového. Neexistuje. Ok, zajímavý. Super. Jo, s tím, že samozřejmě jako důkladný screening, tím, že my jsme jako měli na každýho, dejme tomu 3/4 hodiny na interview. Wow. Ano, na každého kandidáta. A bylo to docela dost jako intenzivní. To by mě asi zabilo, ještě v angličtině, chraň Bůh. Když jsi studoval dobře. No, já jsem studoval dobře, ale jako já tu angličtinu, já jsem z toho. Jestli já u něčeho jsem jako takový nešťastný, jak ty zamrzáš před komisí, tak já mám pocit, než bych zamrzal v angličtině, ale já jsem strašně jako nekomfortní v tom, že mám pocit, že když tomu člověku jako nerozumím, že má třeba blbý přízvuk, nebo mluví potichu, nebo neznám to slovíčko, nebo použije nějaký obrat, který mě nedocvakne, tak já si přijdu jak totální trotl v ten moment. Jakože úplně jako nemluvně debil, zkrátka nemožnej. A to mě strašně jako ničí tohle. Ale přitom i v češtině ty něco řekneš, já ti třeba nerozumím, jak se zeptám, nebo ty mě. A je to vlastně jako běžný. To mi někdo říkal, že jako říká, co řešíš. V češtině se ti to děje taky. Ještě já třeba Tomášovi jako vynadám a říkám, když tady na mě volá poza třech rohů a slyším toho půlku a to a říkám, jestli na mě mluvíš, tak tě neslyším dobře, pojď sem, jo. Hele, já jsem si na to teď jako vymyslel takovou pomůcku, kdy se tady ty nervozity z tady tohle z toho nedorozumění v angličtině zbavit. Musíš si totiž představit, že ten druhý si tě představuje nahýho, tím pádem jako tě chce jako stejně jako nějakým způsobem toto. A když tě chce on víc než ty jeho, tak vlastně seš na koni a nemusíš být nervózní. Aha, ok. Takže on se chce bavit se mnou, je neschopný. Jo. Musíš tu iniciativu nechat na něm, Krucina. Ať se snaží, když se se mnou chce domluvit. Ano, on ti chce rozumět, jistě. Ne ty jemu. Poukejte se snažit, když se mnou chcete bavit. No tak skvělý, já děkuju za tip. Blížíme se teda k tomu konci a já teď máš prostor pro sebe, jestli chceš něco vzkázat posluchačům, něco, nějaký poselství, něco, co jsem se nezeptal, mělo zaznít a hned potom. Nás bude čekat ještě ten bonusový přídaveček o tom seznámení a o tom třeba, jaké je to žít s psychologem, s psychoterapeutem. Nevím, asi bych poradil, ať se lidi prostě nedělají nějaký mindráky z nějakého kila navíc nebo z nějakého faldíku. Ono na to vlastně nesejde. Výborně. No, to bych chtěl umět i já. A teď se podívej, máš jako partnera toto, žijete se hezky, no co ti chybí? No. No, přesně tak. To necháme do jiného dílu. Já každopádně děkuju a jsem moc rád, že jsi našel ten čas, že jsi přišel, že jsi přijal pozvání, že jsme to takhle rozebrali. Díky moc, ať se daří. Děkuju. Ať už maminka se do cloudu nepřipojuje znova. Se musí mít heslo. Po těch letech by to možná bylo dobrý. No a vy posluchači, děkuji, že jste poslouchali. Kdo byste chtěl slyšet i tu bonusovou část, tak klikněte na odkaz pod epizodou a
překlikněte se na Forendors a za 123 měsíčně můžete mít přístup k epizodám o týden dřív, to teď na rovinu úplně nestíhám, s přípravami Intimity Festivalu a můžete mít epizody s bonusovým dodatkem a můžete mě podpořit a podcast podpořit a dělat vůbec dobrou věc a mít radost se mnou a budovat tady Gay Guys a Kinky Guys komunitu. Kdo chcete Gay Guys, tak si předplaťte jenom Gay Guys. Kdo byste chtěli ty odvážnější v Kinky Guys, tak si předplaťte Kinky Guys a tím získáte i Gay Guys. Je to takový trošku složitý, ale počítá, ale jako jde to skáka. Gay Guys jsou samostatně a Kinky Guys, když si předplatíte, tak máte i Gay Guys. Tak super, tak jsme to zvládli. A mějte se bájo a zase za týden ahoj a vy, co posloucháte na Forendors, tak my budeme pokračovat do toho bonusu. Dobrá, ahoj, ahoj.